74 let zemřel jeden ze zakladatelů a hlavní kytarista rockové skupiny Kiss, Ace Frehley. Poslední chvíle strávil v úzkém rodinném kruhu. Příčinou jeho úmrtí byla poranění, která si způsobil při pádu. Ace Frehley byl hudebník, na kterého svět jen tak nezapomene. Byl známý ikonickým stříbrnobílým make-upem a ohnivými show. Zemřel v americkém New Jersey ve 74 letech. Frehley byl showman tělem i duší, jeho kytara chrlila pyrotechniku, on sám byl ikonou rockové scény. Mimo to navrhl legendární logo kapely se 2 blesky místo S. Všichni jsme bratři a spojuje nás rock'n'roll. Zemřel po pádu ve svém studiu, při kterém utrpěl krvácení do mozku. Od té doby ho při životě udržovaly přístroje. Jsme zlomení. V jeho poslední chvíli jsme měli to štěstí, že jsme ho mohli obklopit láskyplnými, pečujícími, klidnými slovy, myšlenkami, modlitbami. Síla jeho odchodu byla nepředstavitelná. Jeho památka bude žít navždy. Na úmrtí rodáka z New Yorku reagovali už i další členové kapely Kiss. Byl klíčovým a nenahraditelným rockovým bojovníkem během některých z nejzásadnějších kapitol historie kapely. Je a navždy bude součástí odkazu skupiny Kiss. Během Frehleyovy éry vydala kapela 11 alb, která v USA získala zlatá a platinová ocenění. Karin Térová, Televize Nova. U kapely Kiss zůstane i Ten Live. Blížší informace má kolegyně Veronika Petruchová. Veroniko, kdo bude tvým hostem? Dobré odpoledne, já vás pozvu ke sledování pořadu TN Live Headline v 18 hodin, kde si budu s velkým fanouškem skupiny Kiss Pavlem Hromadou povídat o historii kapely i o tom, jak zásadní vliv a přínos pro ně měl právě kytarista Ace Frehley. Můžete na webu TN.cz, OnePlay nebo přes modré tlačítko.